Tak Miky, trochu jsem tě vytrhla z oslav prvenství. Věřili jste dneska, že to ukopete? Tak ano, išli jsme do zápasu s tím, že musíme vyhrát, lebo jsme chceli určitě postupit. Minulý rok to nevyšlo, tak o to viac jsme chceli tento rok. A do zápasu jsme išli s tím, že jsme chceli vyhrát. Minulým zápase Karlo rozhodnul minutu před koncem. Dneska bylo ještě 10 minut do konce, kdy jste vlastně zvrátili výsledek na svou stranu. Báli jste se ještě o to, že to udržíte? Tak určitě nervozita tam byla, ale o to viac to víťazstvo chutí, keď dáme před koncom gól a už si to ustražíme a našťastie jsme aj vyhrali, mali jsme aj šťastie v tom zápase, ale si myslím, že aj zaslúžene jsme vyhrali. Pojďme nějak zhodnotit, shrnout celou sezónu. Jak jste vlastně začínali? Věřili jste, že by se to mohlo povíst? Tak určitě před sezónou nás nikdo nepasoval, že by jsme mohli postupit. Cíl byl dostat se do prvé šestky, ale postupně jak to išlo, tak jsme byli stále na špici a už potom začátkem této jarné části jsme už si dali cíl, že jdeme na postup a naštěstí to je vyšlo. Je vlastně kolo do konce, do Skalice pojedete v uvozovkách na výlet, už je rozhodnuto. Jaký jsou pocity? Budete dneska oslavovat asi řádně? Tak dneska si určitě pojedeme posedět, trošku se uvolníme a Skali si to už len tak odohráme, ale určitě to nějak ten zápas nepoceníme a to všechno úctou odohráme k superu ten zápas. Super.